Ahoj Vespolek, léto je v plném proudu a dneska si budeme grilovat na lehko. Uděláme si jenom pečenou zeleninu na grilu a bylinkové pesto. Cibuli i se slupkou, celou červenou papriku, lilek, neloupaný česnek a rajčata umístím na mřížku nad rozpáleným uhlím a opékám do černa a do měka. Paprika se opéká do černa, tak aby se slupka spálila a dala se snadno sloupnout. Cibule, ta se peče na mírnějším žáru, dokud není uvnitř zcela měkká, aby byla úplně upečená. Lilek, ten se peče do černa a do měka. Měl by pustit vodu a slupka by se měla dát snadno sloupnout. Česnek, ten se peče ve slupce opět na mírnějším žáru, tak aby byl uvnitř měkký, potom je nasládlý a hezky voní. A rajčata, to je nejrychlejší, ty se jenom z prutka zapečou nad žhavým uhlím a můžeme podávat. Na pesto si vždycky vybírám ty bylinky, které mám zrovna k dispozici. V tomhle případě mám petrželku, koriandr, mátu, šalvěj a kousek libečku. Všechno nakrájím nožem na drobno a v moždíři rozmačkám na pesto se solí, strouškem česneku, trochou octa a olivového oleje. A to je celý. Máme hotovo, je to jednoduchý, efektní, krásně to voní kouřem a tady bych rád zdůraznil, že jestli se někde projeví kvalita zeleniny v kvalitě bio, tak je to právě u tohohle typu jídel. Tady to zazní úplně nejvíc. Tak dobrou chuť a čau příště.